začít. Tomáš Rosický. Petr Čech. Pavel Nedvěd. Milan Baroš. Lafata David. Vladil Jarida. Bořek Dočkal. Aha. Jan Koller. Nevím. Nevím už. Boží. Česká republika. Kanada. Rusko. Švédsko. Finsko. Švýcarsko. Ne. Amerika. Slovensko. Československo. Sovětský svaz. Norsko. Ještě tam něco je, jo. Kenia. Já? Tak Bayern Mnichov. Borussia Dortmund. Hoffenheim. Tak já nevím, tak třeba Schalke. Borussia Mönchengladbach. Nevím, chyba. Wolfsburg. Brémy. Freiburg. Mohuč. Stuttgart. Frankfurt. Lipsko. Hertha. Nürnberg.